Ale tak dneska asi ztracený boli, jo? No, ztracený, stále, jaký boli, co to vezme, no, tak dostali jsme červenou, jsme tu otočili kluci na 2-1 pro nás, takže můžeme být rádi, že to zremizovalo. Myslím, že Teplice byli hodně nepříjemný soupeř, hlavně dopředu a ti cizinci nám vytvořili docela do šancí a těžko jsme bránili. Jo. Moc důležitá byla ta červená karta, do té doby jste vedli a pak poměrně protočili. No jasně, tak určitě to ovlivnilo, že hrajete od jednoho minžo. Pak Teplice, tam mají technický hráči, takže si to házeli kolem nás a bylo cítit, že tam prostě ten jeden chlap chybí. No to je po 4 zápasech 4 body, není to asi úplně start podle představ, že? Určitě to není start podle představ, ale já si pamatuju, že teďka na jaře jsme první 4 zápasy vyhráli, měli jsme 12 bodů a pak jsme málem na těch 12 bodech zůstali celou sezónu, takže myslím, že to není rozhodující a záleží jenom, jak na to navážeme v těch dalších utkáních. A co ten vyrovnávací gól? Ty jste špatně mluvili s Bobem nebo Bobem? Ne, tak je to moje chyba. Já jsem prostě nevěděl, kde ten Mahutovič je a věřil jsem si, že prostě dokážu do toho balonu takovou razancí, že to doletí až tomu Bobovi a nevěděl jsem, z které strany ten Mahutovič je, takže jsem to špatně zahrál. Možná jsem se mohl pustit až na nohu, ale říkám, nevěděl jsem, kde ten Mahutovič je, takže jsem to riskl tak a bylo to špatně. No. Říkal, že ti cizinci, že vám trošku dělali problémy, je to něco jiného než zbytek ligy, je to, co je dělá, že si myslím, je to možný, protože co já si všímám, tak většinou ti cizinci jsou takový klidně na baloně, takže tady to bylo cítit, že prostě si to dokážu podržet, dají si to z jedničky, ze dvojky, uměli jeden na jednoho, byli rychlí, tahoví, takže určitě byl takový nezvyk a měli jsme s tím problémy. Dobrým hrdinou, kladným, nakonec se to úplně otočilo, tak je ten pocit po zápase? Tak já musím poděkovat klukům, protože se neprohrálo a to je důležitý a ten výsledek 2-2 je ještě nakonec dobrý. Ten souboj byl na vyloučení? Tak asi jo, když to posoudilo rozhodčí takhle, ale já běžel, po mezní mi řekl běž, máš to bez karty nic a najednou se otočím a pan Jílek mi dal červenou, tak asi bylo. Bylo rozhodčí hlavního, nebo tam nějaké konzultace a protesty, to bylo nepřehledný takhle z tribuny? Já byl pryč, ale pak viděl červenou, tak asi to bylo, já nevím, koho to bylo rozhodnutí. Asi hlavního, když mi udal hlavní. A tam byl nějaký úder nebo úder zezva nebo? No určitě jsem ho trefil, tak když mi tekla krev, ale já ho neviděl, prostě šel jsem do hlavy a takových souboje v tom zápase spoustu, akorát mu tekla krev, tak asi si myslím, kvůli toho byla i barva karty taková. Kvůli vlastně, když nakonec dokázal vyrovnat? Jo. Moc.